Dělení číslem 7, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání, znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní jak? Takto. Máme 14 hrušek a rozdělíme je do 7 košíků. Kolik hrušek bude v každém košíku? Doplníme zápis, počet hrušek. Píše se tady 14. Máme jich 14 opravdu připravených? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14. Souhlasí. Počet košíků rozdělíme do 7 košíků. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborně. Takže 14 rušek děleno 7 rovná se, ví to někdo? Ano, už mě radíte. Rovná se 2. Čili v tom znázornění, když já na každou tu, ha, ne misku, košík, do každého tohoto košíku položím dvě hrušky, tak by mě to mělo přesně vít. Hrušky jsme přepočítali, bylo jich opravdu 14. Košíky jsme přepočítali, bylo jich 7, a vyšlo to nádherně, nespletli jsme se. Takže ještě jednou otázka, kolik hrušek bude v každém košíku? V každém košíku budou dvě hrušky. Na začátku věty velké písmeno. V, to je předložka, napíšeme zvlášť. V každém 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 košíku. Ko. Š je měkká souhláska, měkké i. Košíku, kosiku, košíku, budou, bu, dou, vypočítáno, dvě hrušky. H, ru, š, hodně hrušek, š, hruš. K, k, tvrdá souhláska, tvrdé I. Hrušky, na konci věty, tečka. Kontrola všeho. Ano, kolik hrušek bude v každém košíku? V každém košíku budou dvě hrušky. Ty odpovědi si nezapomeňte kontrolovat.